Ahoj lidi, pojďme si ukázat Deck Builders Toolkit z Ravniky Allegiance. Takový produkt, který vychází ne v každou sadou, ale čas od času vyjde. A vždycky se jedná o velice levnou variantu, levnou možnost si pořídit dobré karty z této sady, nebo dobré, prostě hodně karet z této sady do zemí, nějaký boostery, krabičku a celkově jako produkt působí velice sympaticky. Tady máme představení nějaký základní věci. A pak máme tuhle tu krabičku. Je jináčí než třeba krabička z bundlu. Každopádně rozhodně není žádná záhada, co se skrývá v Deck Builders Toolkitu. Najdeme tady předpřipravených 125 karet, 100 zemí a 4 boostery. Takže, jak si můžete všimnout, ty boostery jsou standardový z posledních sad. Počínají Dominarii po nejnovější Ravniku Allegiance. A pak tu máme 4 hromádky, ve kterých budou předpřipravené karty. Tady vidím Shivan Dragona a je mi jasný, že v tomhle se budou nacházet nějaký rarka a takový ty věci, které prostě na standardu třeba nezahrajem. A je takový, zahrajem si je na standardu. Každopádně jsou to karty, které budou po jedné kopii a bude jich málo, tak si je můžeme projet rovnou. Je tu vlastně jedno rérko z každé barvy. Takže vždycky se vlastně můžeme opřít o nějakou takovouhle větší bytost, když se budeme chtít pustit do stavby jedno z těch balíčků. No a potom tu najdeme země. Pokud se nepletu, od každý se tady nachází jakých 15 kousků. Jo, on to bude zase promíchaný různě. Dobře, takže rozhodně se nachází zde 2 guildgaty od každé barvy, nachází se zde jeden loket od každé dvou barvy, jakože guildy. Takže to víme najisto a pak tady budeme mít nějaký ty basicy teda. Guildgaty. Další basicy, zajímavý. Tohle jsou runohama. Občas se to nepovede tam nastavit. No a pak tu máme sérii různých karet, které jsou taky předem daný. Tady vidíme černý komuny, ankomuny, nejsou to karty samozřejmě pouze z Ravniky Allegiance, ale i z jiných edic. Jedná se vlastně o směsici relativně dobrých karet z předchozích i sad. Tady vidíte určitě dvě karty, které můžeme i nalézt na standardu, které se hrajou, pak nějaký další basicy. Od každé barvy je 12 karet, zatímco od multicolor je těch karet 28 a 2 hybridní, takže určitě velká hromádka. Já jsem teď vzal teda tak nějakou hromádku s multicolorama. Tady jsou ty lokety. Opět guildgaty, basicy. A zase jedeme. Zatím teda vidím, že to je Guilds of Ravnica a Ravnica Allegiance, takže možná jsem se unáhlil s tím, že by tam mohly být i karty z těchto dvou sad. Krom teda samozřejmě tady těch rerek, tam jsme viděli, že je něco z korsetů. Ale teď mi vlastně došlo, že samozřejmě tady ty karty nejsou, nebo jsou plébo. Teď jsem zmaten, ale mám pocit, že asi se dají hrát. Každopádně možná budete vědět líp a můžete mi dát vědět. Pojďme se podívat dál. Tady pokračujeme našima multicolorama. Rozhodně je tady velké množství, z kterého se dá vybrat a je to takový příjemný doplněk toho, co si budete chtít přibližně postavit. Najdete tam určitě nějaký common uncommon, který chcete zařadit do svého balíčku. Minimálně dostanete obrovský základ karet, který můžete pak zakomponovat do vlastního balíčku. Lava Coil, jedna z těch třeba i nejdražších ankomonů ze standardu v současnosti. Prostě rozhodně se tady nejedná o nějaký odpad, kdybych to tak měl říct. Všechny ty karty jsou zajímavé. A opravdu to vypadá, že to je Ravnica Allegiance a Guilds of Ravnica. Takže ještě tady jednu poslední hromádku si ukážeme. Jak jsem říkal, 12 karet od každé barvy plus 30 multicolor celkově. Takže ve chvíli, kdybyste chtěli udělat nějakou dvoubarvu, tak budete mít minimálně 24 karet pro ten balíček plus
XYZ multicolorů podle toho, co se rozhodnete hrát. Takže v podstatě se dá udělat i hotový balíček, jeden nebo i dva, eventuálně si dokoupit na jenom některý kopie navíc. No, tady ty karty jsou naprosto skvělý. Teramander, Murmuric Mystic, Preopon a tak dále. Prostě rozhodně, Kvanče, Hodně příjemný produkt. Můžu doporučit všem hráčům, kteří jsou spíše začátečníci nebo lehce pokročilí a nezbírají tak často ty karty. Pokud máte zájem o tento produkt, určitě si jej pořiďte. Můžu říct, že často bývá vyprodaný, takže doporučuji ideálně co nejdříve. Odkaz na něj najdete určitě v popisku videa. No a my se pojďme podívat na ty poslední čtyři boostříky, které se nachází. Je to jako doplněk a takový ten prvek vzrušení, protože vůbec nevíme, co se v nich může nacházet. Takže tady máme Dominary, skočím samozřejmě rovnou na účka a Mythic Phyrexian Scriptures. Takže jedna z věcí, které můžeme zařadit do našeho Rakdosu, nebo si můžeme udělat nějaký jiný deck, Orzov třeba, a hodit si ho tam. A ještě tady máme foil, no foilový rarko dokonce, Daring Archeologistu. Tak, příjemný dodatek, historik sice asi úplně nám nebude fungovat s Ravnikou, ale nikdo neříká, jo, jestli, nikdo neříká, že si to nemůžeme zahrát i s tím. Tak, Shanna ještě tady byla legendary, by to na konci tam mě zmátla. Dobře, takže to je první boostřík, celkem pěkný. Tak, teď můžeme z korsetu si vytáhnout třeba Bolase a mít radost a hrát Krixis. Takže, Kiankomony, Exclusion Mage a Elvish Clancaller, takže zelená bytost. Ta se nám určitě může vejít do nějakého Semiku nebo Celestnie, můžeme si vytvořit něco i kolem elfů následně, prostě výborný doplněk do kolekce. Už se dostáváme do Ravniky, takže začneme vidět nějaké multicolory. Opět připomínám lidem, kteří hrajou Magic Arenu a nezadali si kód PLAYRAVNIKA, tak si jej zadejte a získáte 3 boostry, což je příjemný doplněk do vaší kolekce. Takže nějaký multicolor tady vidíme a jdeme do úček. Fine Broker, to jsme viděli myslím v naší konstelaci, a Doom Whisperer, wow! To je příjemný doplněk celkově z tohohle deckbuilders toolkitu. Nemluvě o tom, že tento produkt je opravdu relativně levný na to, kolik tam získáte karet, a ještě k tomu 4 boostry, takže takováhle věc vám může v podstatě zaplatit tu investici do takových karet. No a samozřejmě je to úplně perfektní karta, kterou si naprosto velice rádi zařadíme do jakéhokoliv balíčku. Bavíme-li se o nějakých začátečnických pokusech nebo o nějakých možnostech si vybudovat něco aspoň ze začátku a pak to třeba vylepšovat. To Whisperer je samozřejmě naprosto skvělá karta. No a poslední booster je z nové sady, takže tady není co řešit. Určitě budeme chtít využít hodně karet, vyzkoušet si nové karty, takže jdeme do Uncommonů. Rakdosácky, červená. A naše rarko je Verity Circle. Takže modrá záležitost, opět dá se zakomponovat. Možná náročnější na využití, ale není to úplně nejhorší věc. Plus nějaký Guildgate navíc. Jak jsem říkal, nacházely se zde pouze 2 Guildgate od každý dvou barvy, takže už si to budete chtít doplnit třeba do toho playsetu, nebo si pořídíte šoklendy, jak se vám to bude líbit. Takže tohle to byl Deckbuilders Toolkit, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte nám like, pokud chcete vidět další produkty, další rozbalování a mnohem víc, odebírejte náš kanál. No a mějte se hezky a příště naslyšenou.